Každý z nás touží po nízkých cenách akcí, když nakupujeme, a po vysokých, když prodáváme. Občas se investoři kvůli nejistotě pouští do časování trhu, kdy vyčkávají na pokles ceny, čímž můžou přijít o potenciální růst a dividendy. Vystihnout tu ideální chvíli k nákupu akcí je však velice obtížné a dělat to opakovaně je skoro nemožné. Leda byste dokázali předpovídat budoucnost. Jak tedy správně investovat, abychom nenakupovali zbytečně draze? V dnešní epizodě se podíváme na to, jak o investování větší částky uvažovat a několik způsobů, jak na to. A to lump sum investment, jednorázová investice i hned, dollar cost averaging, DCA průměrování ceny a value averaging, hodnotové průměrování, které je zajímavá alternativa k DCA. Já jsem Richard, toto je Brambora a vy vítejte v investiční bramboře. Představte si situaci, kdy máte větší sumu peněz. Třeba jste ji zdědili, prodali nemovitost, nebo jste ji dostali odměnou za pomoc nigerijskému princi. Jsou to peníze navíc, které nebudete v následujících 15 letech potřebovat a nechcete, aby vám je na běžném nebo spořicím účtu pojídala inflace. Rozhodnete se je dlouhodobě investovat do akciového trhu. Nejste si ale jistí, jestli je zrovna teď ten správný čas. Doba je nejistá a vypadá to, že každým dnem se může situace změnit. Co když dojde brzy k propadu, nebo se v něm zrovna nacházíme a ještě nejsme na dně? Jednorázová investice teď hned by způsobila dvojbolení. Za prvé bychom hned po nákupu byli ve ztrátě a za druhé, kdybychom chvíli počkali, mohli jsme nakoupit akcie levněji a se tak vydělat v budoucnosti. Problém je, že situace se zdá být nejistá skoro vždycky. Buď bylo dlouho dobře a my si myslíme, že jsou akciové trhy nadhodnocené a propad je hned za rohem. Nebo naopak, všechno je špatně. Ve světě řádí virus, firmy a dodavatelské řetězce mají problém, suroviny a energie zdražují, roste inflace a očekává se pokles růstu HDP a sotva pár stovek kilometrů od našich hranice se válčí. Naše mozky si hod vždycky najdou důvod, proč zrovna teď není dobrá chvíle a proč se vyplatí ještě chvilku počkat. Dilema je tedy zpravidla v tom, jestli investovat celou částku i hned, v angličtině se tomu říká lump sum investment, nebo je rozdělit a investovat postupně menší částky, s pravidla metodou DCA neboli průměrování ceny. Alternativně lze použít i value averaging neboli hodnotové průměrování. Poslední varianta je čekat na vhodnou příležitost. Tomu se říká časování trhu. A tím začneme. Investoři obecně přeceňují svou schopnost správně načasovat trh a benefity, které jim to přinese, a podceňují, o kolik se vyčkávání můžou připravit. Staré přísloví praví, že nejlepší čas investovat byl před 20 lety a druhá nejlepší příležitost je dnes. A taky se říká, že čas na trhu poráží časování trhu. Kdo bude sedět na hotovosti a čekat na signál k investování, může se hodně dlouho načekat a mezi tím přichází o růst trhu a vyplacené dividendy. Mezi zkušenými investory panuje obecně zhoda, že časování trhu je nemožné, risk je velký a benefity malé, což potvrzuje i řada výzkumů. Čekání tedy není řešení. Škrtáme ho a zbývá nám buď investovat celou částku hned nebo postupně. Vanguard vypracoval studii s názvem Postupné investování znamená odložit risk na později. Pracovali s daty historické výkonnosti akciových trhů v USA, Velké Británii a Austrálii. Vytvořili přes tisíc různých scénářů, kde investovali do různých poměrů akcí a dluhopisu a to jednorázově nebo postupně během 6 měsíců až 3 let. Jednorázová Lampsam investice zvítězila nad postupným investováním v průměru ve dvou třetinách scénářů. Akciový trh je obecně rostoucí a akcie vynášejí více než hotovost. Pokud tedy nejsme plně zainvestováni v akcích a držíme hotovost, přicházíme ve většině případů o výnosy. A tak jestli si z tohoto videa máte odnést jednu jedinou informaci, takže je racionálně lepší investovat hned a vyčkávat se spíše nevyplácí. Pamatujte si, že i dobré rozhodnutí s 66% šancí na úspěch nedopadne ve třetině případů ideálně. Je třeba počítat s tím, že to prostě občas nevíde. A to je v pořádku. Není to konec světa a stejně na tom časem nejspíš vyděláte. Jenže ne každý je ochotný nakoupit akcie za větší objem peněz, zvláště pokud s tím teprve začíná a necítí se úplně pevně v kramflecích. A zejména u velkých objemů peněz může znejistit i zkušenější investor. Rozumné rozhodnutí investovat vše naraz se v takové situaci nejeví jako úplně nejrozumnější. A tak, abychom se zbytečně nestresovali a nedělali něco, co je nám proti srsti, nabízí se velkou částku rozdělit na několik menších a investovat postupně. Dochází tím ke snížení rizika, že vše investujeme těsně před propadem trhu. Z emocionálního hlediska dává postupné investování smysl, jelikož je to postup, který minimalizujeme výčitky. Ztráta nás totiž bolí více, než kolik radosti nám přinese stejný zisk. Pokud bychom vše investovali naraz a trhy následující den o 10% stouply, tak naše radost bude menší než lítost, pokud by naopak o 10% klesly. Radost z nalezené stovky je menší než smutek ze ztracené stovky. Říká se tomu averze ke ztrátě a je to v nás hluboce zakořeněné. Samozřejmě, když budeme investovat postupně třeba 6 měsíců, 1 rok nebo v případě několika milionů i 2 roky, Nikdo nám nezaručí, že trhy neklesnou hned poté, co investujeme poslední korunu. Proto se taky ta studie od Vanguardu jmenuje Postupné investování znamená odložit risk na později. Ale i když risk pouze odkládáme, tak to bude méně stresující zážitek, než kdybychom se nutili investovat vše naraz. A to je celá pointa. Být při investování co nejvíce v pohodě. Pokud se rozhodneme investovat větší částku postupně, máme na výběr ze dvou nejběžnějších možností DCA a VA. Tyto metody můžeme mimochodem použít i pro případ, kdy investujeme pravidelně z našich příjmů, což bude pro většinu investorů nejčastější případ. Ať už tedy velkou částku rozložíte na několik malých, nebo každý měsíc odložíte na investice část svých příjmů, můžete využít oba způsoby. Začneme u známějšího DCA, průměrování ceny. Pravidelně investujeme stále stejnou částku, přičemž když trhy rostou, nakoupíme méně akcí, protože jsou stále dražší a dražší, a pokud trhy klesají, nakoupíme více akcí, protože jsou levnější. Dlouhodobě tak nakupujeme za průměrnou cenu. Pojďme si to celé detailně rozebrat. Pravidelně může být každý týden, co 14 dní, každý měsíc, každé dva měsíce, ale i kvartálně. Vše záleží na vašich možnostech a taky na transakčních poplatcích u vašeho brokera častější nákupy se můžou prodražit. Stále stejnou částku? To proto, aby nás to nesvádělo nakupovat víc, když trhy rostou a nakupovat méně nebo vůbec, když trhy klesají. Protože přesně takové tendence z pravidla máme. Nejvíce lidí investuje, když trhy už nějakou dobu rostou a akcie jsou drahé. A naopak nejméně lidí investuje při propadu, když jsou levné. Jsme tak evolučně nastavení. Při DCA investujeme bez ohledu na to, co se na trhu děje. Zvyk je železná košile a když už nějakou dobu pravidelně investujeme, může nám to pomoct překonat naši náturu. Stejná částka nemusí být úplně stejná. Ne každý má stále stejné příjmy a výdaje. Někdy máme prostor investovat víc, třeba když dostaneme v práci bonus, a někdy naopak mí, když plánujeme nové auto. O vyšší investované částky by ale nemělo rozhodovat dění na trhu. Z mého pohledu jde spíše o pravidelnost a vytvoření si návyku investovat, než aby částka byla každý měsíc úplně stejná. Dále, když trhy rostou, nakoupíme méně akcí, protože jsou stále dražší, a pokud trhy klesají, nakoupíme více akcí, protože jsou levnější. Jednoduše, pokud akcie stojí v lednu 10 eur a my investujeme 100 eur měsíčně, tak si jich koupíme 10 kusů. Ale pokud cena v únoru stoupne na 20 eur, koupíme si za 100 eur jen 5 kusů. A pokud v březnu klesne cena na 5 eur, koupíme si 20 akcí. Dohromady investujeme za 3 měsíce 300 eur a koupíme za ně celkem 35 akcí. To je průměrná nákupní cena 8 eur a necelých 60 centů za akci. Kdybychom celou částku investovali v prvním měsíci, nakoupili bychom 30 kusů za 10 eur a ve druhém měsíci jen 15 kusů po 20 eurech. V tomto případě se tedy DCA vyplatilo. Kdyby to ale bylo obráceně a v lednu byla cena 5 eur, v únoru 10 a v březnu 20, bylo by lepší investovat vše naraz. DCA se tedy vyplatí, pokud bude cena akcí klesat, což bylo historicky ve třetině případu. A nevyplatí se, pokud bude cena akcí spíše růst, což je dlouhodobý trend, který nastal ve dvou třetinách případu. A poslední, dlouhodobě tak nakupujeme za průměrnou cenu. Jak se to vezme? V prvním příkladě byla průměrná nákupní cena 8,60 eur za kus. Jenže průměrná cena na trhu byla ve skutečnosti 11,66 eur, protože 5 plus 10 plus 20 eur děleno třema je 11,66 eur. Díky DCA, tedy při klesajících trzích, nakupujeme za nižší průměrnou cenu, než je průměrná cena trhu. Jaké jsou výhody DCA? Je to investiční strategie na základě pravidel, kdy vyšachujeme ze hry naše škodlivé emoce a nastavení mozku. To je obří výhoda. DCA je méně stresující a příjemnější než jednorázová investice, jelikož minimalizujeme lítost v případě poklesu trhu. A čím méně stresující pro nás investování bude, tím větší šance, že s ním vydržíme opravdu dlouho. Zároveň nám DCA šetří čas a mozkové buňky. Prostě pravidelně investujeme a neděláme si vrázky s tím, co dělá trh a kdy je nebo není správný čas investovat. Nevýhoda je v tom, že ve většině případů dosáhneme horších výsledků než s jednorázovou investicí. Ale ne o moc. Problémy s DCA můžou nastat v případě, kdy investujeme nízké částky a vybrané akcie či ETF mají vysokou cenu za kus. Pokud investujete 100 eur měsíčně a ETF stojí okolo 90 až 110 eur, tak toho moc nenaprůměrujeme. Obvykle nakoupíme jen jednu akci nebo žádnou a hotovo zleží měsíc s ladem. Zde jsou velkou pomoci broukři, kteří nabízejí zlomkové akcie, jako například Trading212 nebo investiční služby jako Portu, kde je minimální vklad 1000 korun a pak můžete investovat kolik chcete. Ve všech těchto službách můžete investování zautomatizovat, nastavit si trvalý příkaz nebo v Trading212 autoinvest a dále se o nic nestaráte. Bohužel mé oblíbené degy akcie nenabízí a ani o tom v blízké době neuvažují. A automatizování nákupu tady není možné. Ale jak jsem říkal, mnohem důležitější je pravidelnost a vytvořit si zvyk investovat než samotná výše částky. Odkazy na všechny služby najdete pod videem, pokud si je chcete omrknout. Tolik k DCA a přejdeme k Value Averaging, VA, hodnotovému průměrování. Na rozdíl od DCA, kde investujeme každý měsíc stejnou částku, tak u VA máme dopředu naplánovanou požadovanou hodnotu našich investic a investujeme tolik, abychom ji dosáhli. Například si stanovíme, že v lednu chceme mít hodnotu portfolia 100 eur, v únoru 200 eur a v březnu 300 eur. Když použijeme dřívější příklad, tak v lednu musíme investovat 100 eur a nakoupíme 10 kusů akcí. A máme splněno. V únoru cena stoupne na 20 eur, takže hodnota našeho portfolia vzroste na 200 eur. Naš cíl je 200 eur v únoru, což máme splněno, takže nemusíme investovat ani cent. V březnu se ale cena propadne na 5 eur za kus a hodnota našeho portfolia klesne na 50 eur. Cílová částka je ale 300 eur, takže musíme 250 eur investovat, čímž nakoupíme 50 kusů akcí. Celkově tedy za 3 měsíce investujeme 350 eur a nakoupíme 60 kusů akcií za průměrnou cenu 5,83 eur. Je to taková extrémnější verze DCA. Když roste cena, nakoupíme ještě méně, nebo v tomto příkladu vůbec, a když cena klesne, nakoupíme mnohem více. Docílíme tak nižší průměrné nákupní ceny, což znamená vyšší návratnost do budoucna. Tahle strategie opět nejlépe funguje v období klesajících trhů, kdy čím nižší cena akcie, tím více musíme investovat, abychom se drželi naši vytýčené hodnoty. Naopak nefunguje moc dobře, pokud přijde dlouhé období růstu, kdy brzy dosáhneme naší cílové hodnoty a dokonce ji přestřelíme a pak po dlouhou dobu prakticky neinvestujeme a peníze nám leží ladem. V případech, kdy cílovou částku přestřelíme, nás dokonce VA vybízí k tomu, abychom část akcí prodali, čímž získáme více hotovosti do budoucnosti, až trhy začnou klesat. A že bude třeba hodně hotovosti. Představte si, že máte portfolio o hodnotě milion korun a dojde k poklesu o 20% na 800 tisíc. Na další měsíc je ale vaše cílová částka milion korun a 5 tisíc. To by znamenalo, že musíte v jednom měsíci investovat 205 tisíc korun, abyste se dostali na cílový milion a pět tisíc. Pokud ale k poklesu nedojde a nastane prudký dlouhodobý růst, pak budeme investovat velice málo nebo nic nebo dokonce prodávat. Naopak z DCA investujeme neustále i při prudkých růstech trhů. Kvůli těmto důvodům není tedy VA pro pravidelné a dlouhodobé investování ideální. Spíše se hodí v případě, kdy máte větší částku, kterou chcete postupně rozpustit do akcí. VA je komplikovanější a časově náročnější než DCA. Je extrémnější a může o něco lépe minimalizovat riziko špatného načasování investice v případě poklesu trhu. Na závěr shrnutí. Akciové trhy mají dlouhodobě vyšší návratnost než hotovost a jsou více času rostoucí než klesající. Pokud čekáme na správnou příležitost k nákupu a časujeme trh, nejsme plně zainvestovaní a připravujeme se tedy většinu času o výnosy. Žádná zaručená strategie, jak časovat trh neexistuje. Na základě historie a pravděpodobnosti je nejvýnosnější na nic nečekat a investovat celou částku co nejdříve. Ve zhruba dvou případech ze tří se to vyplatilo. Pro spoustu lidí to ale není úplně jednoduché, zvláště pokud jste začátečník nebo se jedná o velkou částku. Kdo se nechce stresovat a chce minimalizovat riziko, že nakoupí těsně před propadem, ten může částku investovat postupně. A to buď pomocí metody DCA nebo VA. V případě, že k poklesu dojde, což je plus-minus 33% šance, tak na tom budete lépe, než kdybyste vše investovali naraz. Přičemž metoda VA je extrémnější než DCA, protože nakupujete mnohem méně akcí, když jsou drahé, a mnohem více, když jsou levné. Postupným investováním přicházíme o potenciálně vyšší výnos, pokud trh roste, ale snižujeme riziko, pokud trh poklesne, což je pro nás kvůli averzi ke ztrátě psychologicky příjemnější protože potenciální vyšší výnos pro nás hraje menší roli než nepříjemný pocit ze ztráty. Pokud nemáte větší sumu peněz, ale jde vám o pravidelné investování z příjmu, je jednoduše nejlepší investovat každý měsíc vše, co si můžete dovolit ztratit nebo nebudete v nejbližších 15 letech potřebovat. Prakticky jde o kombinaci Lump Sum Investments DCA. Žádná hotovost vám neleží zbytečně dlouho ladem a investujete pravidelně bez ohledu na trh. Samozřejmě je třeba mít dostatečnou finanční rezervu na neplánované výdaje a dostatek hotovosti na všechny plánované výdaje a ne bezhlavě investovat každou korunu. Pokud vám video přišlo užitečné, budu moc rád za váš like, komentář a pokud budete video sdílet s lidmi, které by mohlo zajímat. Podpořit mě můžete virtuálním pivem. A to jednorázově nebo pravidelně, přičemž pravidelní přispěvatele získají dřívější přístup k novým videím a několik epizod navíc. Mějte se fajn, nečasujte trh, investujte pravidelně a tak, ať je vám to příjemné. A uvidíme se v příští epizodě. Bye bye!